Radku, to jaký dobrý. Nazdar, Láďo! Čo mi ještě dnes to co uráš? Říkal jsi všechno má skoro 8. Ale tak promiň, no, jak to jde? No tak, no, jak to jde? Pěkně blbě to jde. Proč? Mě už jsou tady hrabe, když to dělám furt sám. Jsem se domluvit na nějakou hodinu, to je. Promiň, to je, promiň. Já si blášť. Mě, mě držel brácha. Máš. Hele. Víš? A proč? Brácha tě zmřel, co? No prosím tě, představ si, že on, on čeká dítě. Do brácha? No, můj brácha Oskar. Takový gigolo? No. Až prdel, to musel ujeli nohy, nebo co? Musím mu toho ujelo víc. Za to já ochu chodím neustále domů tak pozdě, že mě už maximálně může auto, ujet autobus. No to tady nedávám. Prostě. Ale prosím tě. Hedi, jak to zetiskuje? Nenamíchal jsi to hustý? Ne, dobrý, já už jsem to včera.